Milost Pána Ježíše Krista, Boží láska a společenství Ducha Svatého s vámi se všemi. Ten text, který je určený na dnešní neděli, sice není tím nejznámějším textem, který jsme už dneska slyšeli, ten Jan 3:16, ale věřím, že i ten dnešní mnoho z vás určitě zná. A je to takové příznačné, že zrovna na tu čtvrtou adventní neděli můžeme mluvit o radosti. Že po těch prvních třech, kde jsme mluvili o lásce, o trpělivosti a o takovém zdravém úsudku, tak ta čtvrtá neděle je o radosti. A když už o té radosti mluvím, tak asi většina z vás ví, o jaký text se jedná. Tak bych vás poprosil, abyste se postavili a budeme společně číst text, který je zapsaný v listu Filipským ve 4. kapitole od 4. po 7. verš. A tam čteme. Radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. Všichni lidé, ať znají vaši vlídnost. Pán je blízko. O nic nemějte starost, ale za všechno se modlete. O své potřeby proste s vděčností Boha a Boží pokoj, přesahující všechno chápání, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Pane Bože, my ti děkujeme za to, že i dnes můžeme přicházet ke tvému slovu a čerpat z něho bohatství pro náš život. Děkujeme ti za to, jak štědrý Bůh ty sám jsi. A prosíme tě, ať i dnes může tvé slovo v nás přinést ovoce. Amen. Můžete se posadit. A s takovými těmi známými texty, které často čteme nebo slyšíme, tak se často pojí takovéto nebezpečí, které možná s těmi méně známými až tak veliké není. A to je to, že často si ten text nějak vyložíme podle sebe, nebo nevyložíme si ho úplně přesně. A tím samozřejmě nechci říct, že já sám jako vikář, že, nebo možná budoucí pastor, tak tomu všemu rozumím lépe než všichni ostatní. Ale já věřím, že potom, jak jsem se nad tím textem zamýšlel a od mnohem více kvalifikovaných lidí a komentátorů, tak jsem byl znovu utvrzený v tom, že ne já vždycky tomu textu rozumím tak správně. A myslím si, že často i to naše praktické chápání toho textu, který my jsme slyšeli, tak ne vždycky se v naší církvi dobře chápe. Protože často skrze vyznění jakoby těchto slov, tak mi přijde, že křesťané těmito slovy dokážou útočit na své bratry a sestry. Protože těmito slovy často my dokážeme, místo toho, aby to byl důvod k radosti, tak tím možná ubijeme jiného člověka. A místo toho, abychom těmito slovy nějak pozbuzovali lidi, tak tím možná ubijeme toho, který se snaží vyrovnat s nějakou úzkostí uvnitř sebe, s nějakou depresí. A místo, abychom někoho společně s někým plakali v jeho truchlení, nebo když mu někdo blízky zemřel, tak my mu řekneme, ať se raduje. My někomu, komu se rozpadá rodina, tak řekneme, ať se raduje. Nebo někdy cítíme, že to je naše jediná povinnost vůči našim bratrům a sestrám. Že když někdo pláče, cítí bolest, tak mu řekneme tento text, ať se raduje vždycky. A tím si myslíme, že naše zodpovědnost vůči němu končí. A tak možná z toho textu, který popisuje takovou základní charakteristiku té křesťanské víry, tak my děláme takovou jedno-dvouvětnou frázi, která by měla každému správnému křesťanovi v jeho bolesti aspoň na chvilku zavřít pusu. A člověk, který potom prožívá takovou bolest, nebo trápení, nebo prožívá nějakou nemoc, tak potom se cítí ještě mnohem hůř, protože si myslí, že svým smutkem a trápením ještě hřeší proti samotnému Bohu. Ale abych nemluvil o tomto radostném textu tak depresivně nebo negativně, tak si myslím, že přesto ten text nám toho může hodně co dát. Ale podívejme se nejdříve na ten list trošku více obecně. A když nemáme vůbec čas se podívat na to město a na ty Filipy, do kterého Pavel píše, tak jim píše svůj list právě proto, o čem jsme už dneska docela dost mluvili. Protože ten sbor Filipských poslal Pavlovi nějaký dar.
poslali mu dar do jeho vězení po jednom z jejich bratrů Epafroditovi. A celý list je postavený vlastně kolem takové hymny nebo takové písně, která je v 2. kapitole. A ta píseň vlastně je základem celého toho listu, který se odkazuje na ty texty, které všichni asi moc dobře známe ze Starého zákona. Příběh stvoření, očekávání spasitele tím, že Pane Ježíš je tím očekávaným spasitelem. A potom celý zbytek toho listu tak vlastně ukazuje na to, že my sami můžeme prožívat v našich životech to nádherné dílo, které Pán pro nás vykonal. Ale tím nejzvláštnějším přikázaním z těch všech sloves, které tam jsou v tom rozkazovacím způsobu, je to radujte se. Protože Pavel to radujte se ve 4. kapitole říká až po svém vlastním raduju se. V 1. kapitole, kde čteme, raduj se tedy a budu se radovat i nadále. Ale ta popisuje však svoji situaci. A jeho situace není až zas tak moc dobrá. Že Pavel je ve vězení, ale také ten filipský sbor na tom nebyl moc dobře. My můžeme z toho listu docela dobře zjistit, že různé skupiny ten sbor neměly moc rády a že je pronásledovali. Možná obecně je pronásledovali lidi podle verše 1.28, Židé je určitě neměli rádi podle 3. kapitoly a můžeme asi očekávat, že ani ti, kteří si mysleli, že císař je tím králem světa, se sporem, který říká, že Ježíš je králem světa, toho moc společného neměli. A tak oni dokonce prožívali i rozdělení mezi svými vlastními členy podle 4. kapitole, takže toho měli docela taky dost na svém vlastním takovém pomyslném talíři. A možná těch důvodů k radosti by jsme řekli, neměli asi dost. A já si opovážím tvrdit, že asi se nespali 24 hodin denně. Ale proto Pavel jim říká, ať se radují. Protože radování není, nebo radost, není jenom o tom, že člověk se usměje, že člověk bude se dívat na nějakou naplněnou sklenici a řekne si, že je z poloviny plná a ne z poloviny prázdná, ale něco mnohem hlubšího. A v některých takových katolických chrámech se můžeme setkat s jedním uměleckým dílem. Já nejsem na umění žádný znalec, ale toto jedno umělecké dílo a vypadá a mě docela dost oslovilo. A je to Rota Fortune, jsem si napsal. Je to kolo štěstí. A není to takový ten kolotoč, který někdy ještě po půlnoci na Barandově běží, nebo nějaká jiná televizní show, ale to doslova to překládá jako kolo štěstí. A tam jsou takové 4 obrazy nějakého člověka. A na vrcholu toho kola štěstí tak je král. Nějaký člověk, který sedí na trůnu a má korunu. A kdybychom se posunuli z toho kola, řekněme na 3 hodiny, odpoledne, pokud to je jak hodiny, tak tam je člověk, kterému ta koruna z hlavy padá. Mu z hlavy padá ta koruna, on sám z toho trůnu nějak prostě sklouzává dolů. A potom úplně, řekněme úplně pod tím kolem, tak tam je nějaký žebrák, nějaký člověk, který má roztrhané oblečení a nemá na sobě nic z toho, co měl ten král na sobě. Ale potom vlevo, řekněme v těch 9 hodin, tak tam je člověk, který po tom kole štěstí se škrábe nahoru a dívá se na toho krále, který sedí na trůnu. A co nám to může říct? Protože u každé té etapy, u každého toho člověka, tak tam je jedno takové slovo latinské, ale my to řekneme česky, latinsky neumím mluvit. A tam ten král říká vládnu, tomu člověku, kterému koruna sklouzává z hlavy, je vládl jsem. Ten člověk, který je pod tím kolem štěstí, tak říká, moje vláda skončila. A ten člověk, který se škrábe nahoru, zuby nechty, tak říká, budu vládnout. A dokázali bychom najít někde nějaký lepší popis toho našeho života? Člověk třeba dokončí školu, dostane práci, že usadí se, založí rodinu, všechno, na co sáhne, tak se mu daří. Ale najednou přijde něco. Nějaká bolest. Přijde například nějaká nemoc do jeho rodiny a tak z toho místa, kde se možná cítí jakoby král na vrcholu toho kola štěstí, tak začne sklouzávat dolů. A možná se stane více věcí a potom se ocitne
pod tím kolem štěstí. A nebo možná na druhou stranu, tak je nějaký člověk, který už od svého dětství nevyrůstá v dobré rodině, v neúplné rodině, jeho rodiče ho nemilují, starají se o něho, jeho sourozenci, dostane se do špatné party na škole. Ale potom třeba na výšce se setká s nějakým člověkem, který ho bude milovat, který se o ně bude starat a díky kterému on úplně promění svůj život a bude žít dlouhý, spokojený, krásný život, že je takový nějaký happy end třeba. A vždycky to tak je, že když jsme na vrcholu toho kola štěstí, tak se máme dobře, ale asi každý z nás tady ví, že nikdy život není jenom dobrý. Nikdy život není takový, že všechno se nám bude dařit, žádná bolest, že se z žádné strany nepřijde. Ale vždycky přijde něco, co nás zraní, ale na druhou stranu i ta bolest, když jsme úplně dál pod tím kolem štěstí, tak vždycky je naděje, že tam dole nebudeme úplně vždycky. Já jsem třeba, když mě bylo 11 let, tak jaké starosti jsem měl jako 11 lety, asi moc velké, ne? Přišel jsem ze školy, dal jsem si oběd, zašel jsem ven s kamarády, nebo jsem si zahrál na PlayStationu a nevím, to byla asi všechny moje starost. Někdy jsem zašel k babičce zahrát kanastu, protože měla ráda kanastu. Ale říkal jsem si, můj život je krásný, tak život je docela dobrý, nevím, co ti dospělí pořád na to mají, že ten život není tak dobrý. Ale potom můj bratr dostal rakovinu, že? Tak z toho vrcholu jsem se dostal na to dno. A nebo potom, když jsme začali s mojím teď už manželkou Kim chodit, tak pro mě nebo pro moji rodinu nebylo tak lehké najít peníze na nějakou letenku, abych mohl někdy navštívit, tak jsem si říkal, jak nespravedlivý ten svět je, jak je těžké být na tom dně toho kola štěstí. Ale aniž bych tomu o tom někomu řekl, tak po měsíci, co jsme spolu s Kim začali chodit online, tak najednou byla možnost, že se mohli do Ameriky na 2 týdny úplně zadarmo. A nevím, jak se to stalo, ale z toho dna najednou jsem se dostal na ten vrchol. A tak my si možná říkáme, že to kolo štěstí, nebo celý ten život, je, jak už jsme se předtím zamýšleli o knize Kazatel, je prostě marnost. Nedá se to pochopit. Nevíme, jak ten život vůbec funguje. Je to prostě ten hevel, že? Marnost. Nepochopitelnost. Paradox. Ale Pavel přesto říká, radujte se v Pánu vždycky. Znovu říkám, radujte se. A říká to i přesto, že sám moc dobře ví, jak to kolo štěstí se točí i v jeho životě. Ale proč on má takovou jistotu, nebo s takovou jistotou všem lidem v tom efeském sboru o tom říká? Protože v tom kole štěstí, tak na tom obvodu máme sice ty 4 lidi, ale uprostřed je ještě 5. obraz. 5. obraz osoby Ježíše Krista. A ať už v životě člověk prochází jakoukoliv z těch 4 fází, kdovýkoliv těch fází jako skutečně je, tak ten střed toho kola štěstí zůstává vždycky stejný. Pořád tam je Pán Ježíš, kde on sám sedí na trůnu a kde on sám má celý ten běh života pod kontrolou. A Pán Ježíš není ten, který je rozdrcený tím kolem štěstí. On není taky ten, který je zastrašený, když člověk je na vrcholu toho kola štěstí. A on se nebojí být s námi v jakékoliv fázi našeho života. Ať už s námi to kolo štěstí hází sem a tam, tak Pán Ježíš je pořád stejný a pořád je s námi. A v tom můžeme mít tu radost jako křesťané. Ne v tom, že já nevím, že můžeme mít pod stromečkem do zdárku, nebo že dneska jsem nemusel jet tady do kostela autobusem, ale autem, nebo i když toho mám taky radost. Ale ta radost, kterou my jako křesťané máme, je to, že uprostřed toho života, který často vypadá jako obrovská marnost, paradox, tak je Ježíš, který je neměnný. Ten, který je stejný včera, dnes i zítra a který je s námi. A on je s námi, když se smějeme, pláčeme, prožíváme zradu, bolest, úzkost, nadšení, selhání, úplně cokoliv. Ať už v tom životě prožíváme cokoliv, tak Pán Ježíš je ten, který je ve středu
a máte všechno ve svých rukou. On je stále Bohem, který je s námi. V tom je ta naše radost. A není potom divu, že Pavel píše, o nic nemějte starost, ale za všechno se modlete. O své potřeby proste s vděčností Boha a Boží pokoj, přesahující všechno chápání, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Že to je část toho našeho požehnání. A Pavel to neříká proto, že ty starosti, které ti lidé měli, byly nepřirozené, nebo že to bylo nějaké zbytečnosti, nějaké marnosti. Věřím, že to byly možná často i základní nějaké starosti, které oni měli. Ale on říká, my můžeme vědět, kdo sedí uprostřed toho našeho kola života. Ať už jsme nahoře, dole, někde mezi tím, tak Pane Ježíš je pořád s námi. A s tím pak může přicházet ten pokoj. Pokoj, který není nějaká svoboda od války, že není nějaký mír nebo něco podobného, ale něco mnohem víc. Protože to slovo pokoj znamená být celistvý, být úplný. A nebo být ve stavu úplnosti, bez nějakých nedostatků. Což vlastně znamená, že ať už jsme po tom životě kdekoliv z těch čtyřech fází, tak můžeme být úplnými lidmi. Úplnými lidmi v každém dni našeho života. A v tom můžeme mít ten pokoj a radost. I když to možná nebude znamenat, že každý den, co se probudíme, tak se budeme budit v 6 ráno s úsměvem na tváři, budeme si zpívat, když půjdeme do sprchy, skákat radosti. Ale může to znamenat, že s námi je Pane Ježíš, ať už to v našem životě je jakékoliv. Není to důvod k tomu, abychom všechny naše bolesti nějak smetli ze stolu, ale že i uprostřed naší bolesti máme Boha, který tím sám prošel a který je s námi. A namísto toho, abychom se my potřebovali dostat k němu, tak my máme tu naději, jak i Pavel píše v předešlé kapitole, že my máme občanství v nebi, odkud čekáme Spasitele, Pána Ježíše Krista. On je totiž Bohem, který přichází k nám. Ne my lidmi, kteří přichází k němu, ale Bůh, který se ponižuje, skloňuje nad svým stvořením. A v tom je to ta nádherná, ta unikátní zpráva Bible, že Bůh přichází k člověku, aby mu dal tu radost, pokoj a spasení. A to je to, o čem věřím, že je i ta čtvrtá adventní neděle. Že po té lásce, trpělivosti, zdravém úsudku můžeme mít tu radost a naději, že proto Pán Ježíš přišel. Ne proto, aby naše bolesti smetl ze stodu, odsoudil, řekl, že se máme jenom radovat, vždyť ten svět je tak krásný, i když je, ale nejenom. Ale on přišel proto, aby s námi mohl být na každý den našeho života. Pomodleme se. Pane Bože, my ti děkujeme za to, že ať už je náš život jakýkoliv, tak ty jsi stále Bůh stejný, stejně milostivý, stejně laskavý, stejně spravedlivý. Pane Bože, my ti děkujeme za tu obrovskou milost a naději, kterou i my můžeme prožívat v tomto adventním období. Že my si můžeme připomínat ten důvod, proč ty jsi přišel, aby si nás zachránil, aby si mohl být s námi. Ale taky ti děkujeme za to, že ty celé 4 týdny si nám mohl dávat obrovské dary za svého slova. A tak tě prosím o to, aby s nás obdaroval tou láskou, trpělivostí, tím zdravým úsudkem i radostí, pokojem a naději. Ať můžeme být těmi lidmi, kteří nezavírají oči před tím trápením a před tou bolestí, ani před radostí a potěšením. Ale ať můžeme být těmi úplnými požehnanými lidmi na každý den našeho života. Ať už nám život přinese cokoliv, tak můžeme mít tu naději, že ty jsi vždycky uprostřed něj a držíš nad ním svou mocnou pravici. Tak ti, Pane Bože, za to moc děkujeme a chválíme tě za to. Amen. A postaňte a přijměte požehnání. A pokoj Boží, který přerušuje všechno pomyšlení, nech střeží vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. A ještě můžeme společně zavolat k našemu Otci slovami modlitby Otče náš. Otče náš, jenž jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
Chleb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale nás zbav ode zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen.